Výstavní síň Emila Fily v zámku Peruc na Lounsku se uzavírá. Důvodem je to, že nová majitelka zámku Dominika Matušová chce kompletně zrekonstruovat celý zámek. Rekonstrukcí má projít i křídlo, kde sídlí právě výstavní síň. Obrazy, které prostřednictvím Lounské galerie Benedikta Rejta spravuje Ústecký kraj, tak zmizí z očí veřejnosti. Po krádeži 4 cenných Filových obrazů před 4 roky byla galerie znovu otevřena v loni v květnu. Teď se znovu uzavře na minimálně 2 roky. Je to takový smutný, protože víte, co nás stálo úsilí, aby se mohla otevřít, takže vlastně po takový krátký době to zavíráme. Ústecký kraj, který sbírku obrazů Emila Fily spravuje, usiluje s novým majitelem o dohodu. Podle ní by se po 2 letech mohla galerie opět otevřít veřejnosti. Já budu velice rád, pokud to, o čem se zatím jedná, domlouvá, bylo dodrženo. To znamená, že po rekonstrukci by se za 2 roky sem galerie Emila Fily vrátila. Galerie má kromě obrazů a pláten Emila Fily také jeho originální malby přímo na zdech galerie, což podle ředitelky násobí hodnotu této sbírky. Na tom je vzácné to, že tudy Emil Fila se procházel. Veřejnost ale o možnost prohlédnout si dílo Emila Fily během rekonstrukce zámku nepřijde. Ústecký kraj plánuje vystavit tato díla v galerii Benedikta Rejta v Lounech. Slavnostní otevření galerie v peruckém zámku by podle dohody mělo proběhnout v červnu roku 2018. Stejně jako loni i letos připravila Severočeská vědecká knihovna v Ústí nad Labem ve spolupráci s městskými službami na termálním koupališti v Brně takzvanou plážovou knihovnu. Návštěvníci koupaliště tak mají kromě vodních radovánek a dalších atrakcí na plovárně možnost strávit příjemné chvíle ve společnosti rozličných publikací. Plážová knihovna je sezónní služba Severočeské vědecké knihovny. Náš stánek je zde otevřen každé úterý a čtvrtek od 11 do 17 hodin, a to až do konce letních prázdnin. Služby plážové knihovny můžou využít všichni návštěvníci termálního koupaliště Brna bez ohledu na to, zda jsou či nejsou registrovanými čtenáři Severočeské vědecké knihovny. Půjčování zde je zcela zdarma. Když se vám knížka líbí a nestihnete ji přečíst, tak si ji samozřejmě můžete ponechat, protože se jedná o knihy, které byly vyřazeny z knihovního fondu knihovny. Na druhou stranu jsme raději, když nám čtenáři vypůjčené knížky vrátí. Není to nutné, aby je vraceli hned ten den, ale například při příští návštěvě koupaliště. Přestože letošní léto zatím není zdaleka tak horké jako minulý rok, koupaliště v Brně se i díky svému termálnímu charakteru o příliv návštěvníků obávat nemusí, a tak se Ústecká knihovna těší rovněž ze zájmu svých plážových čtenářů. V improvizované knihovničce si vybere opravdu každý, jsou zde k dispozici tituly klasické literatury i lehčí žánry jako detektivky, dívčí romány či fantasy literatura. Vyberete si také z mnoha časopisů a pro děti jsou připraveny nejen knížky. Aspoň se tady děti nemůžou nudit, že tady mají i omalovánky a ty kostičky. Že si můžou třeba děti tady skládat hrady, omalovat a číst. Během každého výpůjčního dne plážové knihovny organizují pořadatelé pro zájemce také malý animační program a čtení pro děti. Lovosičané si kromě po delší době otevřeného městského koupaliště mohli užít také speciální bazén party, neboli kulturně sportovní akci připravenou kulturním střediskem Lovoš přímo pro prostředí koupaliště. Na dnešní bazénové party, která vlastně jaksi symbolicky otevřela koupaliště, když asi po měsíci jeho otevření, asi po 2 letech, co bylo koupaliště zrekonstruováno, otevřeno veřejnosti, tak jsme si připravili bohatý celodenní program. Profi fitness cukrovar nám zacvičil s lidma, měl tady vodní aerobik, pak i yoga, protahování, což hlavně pro děti byl skvělý zážitek. Byl tady i pingpongový turnaj, kde jsme vlastně před chvíli vyhlásili vítěze tohoto turnaje, taky s hojnou účastí, což nás hodně potěšilo. A teďka vlastně nám skončila jedna kapela Big Wash, parádní rockový koncert předvedli. A teď se těšíme na další hudební vystoupení ústecké skupiny Idio a Idio a potom na DJ Tonyho a Dina. Bazén party se vydařila a všechny atrakce a vystoupení kvitovali přítomní návštěvníci s nadšením. Bohužel jich ovšem nebyl zrovna velký počet. Počasí ideální, nálada taky fajn, návštěvnost nás přeci jen trošku zklamala, čekali jsme, že tady bude něco víc lidí, ale doufáme, že si zvyknou a že si ty akce vyhledají, najdou a budou chodit.
Kultura v Lovosicích přes léto rozhodně neskomírá. Už od soboty je ve městě oblíbený kinematograf Bratří Čadíků a každý večer pouští na velkém plátně nové české filmy. Diváci už mohli pod širým nebem shlédnout pohádku Sedmero krkavců, komedii Život je život a krimi thriller Gangster K. Poslední šanci na filmový letní zážitek mají v úterý. V úterý se vlastně můžete těšit na druhou část filmu Gangsterka, Gangsterka Afričan. Takže srdečně zveme. V úterý 9. srpna rovněž na osmičce proběhnou pravidelné hravé úterky pro děti s Dnem zdraví a bezpečnosti. 12. srpna na témže místě pak začne tradiční dvoudenní hudební festival Žafest. Sobota 6. srpna bude na litoměřickém Mírovém náměstí patřit milovníkům zlatavého moku. Uskuteční se zde již tradiční pivní slavnosti. Nespoutaná zábava ale samozřejmě čeká i na ty, kteří pivu zrovna neholdují. Pivní slavnosti jsou totiž pestrou směsicí degustační akce, hudebního festivalu a originálních her. Pořadatelství se jako vždy ujala městská kulturní zařízení v Litoměřicích. Letošní pivní slavnosti budou po sedmé, čtvrtým rokem jsme na náměstí, na Mírovém náměstí v Litoměřicích a věříme, že budou opět velkolepé a krásné, protože už dneska se těší na naše návštěvníky 27 pivovarů, které jsou závazně přihlášeny a bude spousta piva, spousta zábavy, krásný program a hlavně pěkné počasí, nám slibují meteorologové. Pivovary jsou opravdu ze všech stran, ze všech koutů České republiky, takže máme i Brno, máme Dobrušku, máme Náchod, jo, na druhou stranu Karlovy Vary, takže já si myslím, že určitě ze všech koutů a ty místní, nejen místní litoměřické, ale i regionální, určitě lidi tady naleznou. Nabídka piv a pivních speciálů bude skutečně obrovská. Žádný z pivovarů totiž nepředstaví pouze jeden druh piva, takže snaha ochutnat všechna ovocná, ochucená, svrchně či spodně kvašená či pšeničná piva, ležáky a ostatní speciality bude úkol snad až nadlidský. Součástí programu bude i výstava artefaktů litoměřického pivovarnictví a komentovaná ukázka pivních kuriozit. Letos budou mít návštěvníci možnost zakoupit si také skleněný půl litr s logem slavnou do kterého si budou moci nechat u stánků čepovat pivo. Pořadatelé se tak snaží alespoň trochu snížit množství odpadů z plastových kelímků. K dispozici proto budou i automaty pro oplachování skla. Pivní slavnosti by se ale pochopitelně neobešly bez muziky, takže odpoledne až do půlnoci zahrají Sebastian, O5 a Radeček, Argema, Lety Mimo, Other Way, Petr Kalandra, Memory Band, John Dovany a Blue Racket. Pavič a moderátor programu Olda Burda bude mít připravenou řadu soutěží, kterým bude vévodit anketa o nejlahodnější speciál. Kdo rád soutěží, tak určitě ať už trénuje, protože například nafukuje břicho, protože budeme soutěžit o největší pivní pupek, o pití piva brčkem, o pití piva bez pomoci rukou, z talířku a podobně. Jako určitě se mají na co těšit a soutěživé typy jsou vítány. Na loňské pivní slavnosti dorazilo téměř 4000 lidí. Konání takto velké akce v centru města provázejí i určitá omezení. S každou velkou akcí jsou určitě spojena omezení, která se týkají především parkujících na náměstí a to znamená, že pro letošní rok je to úplně kompletní celý ten středový prostor, který je vyhrazen pro parkovacím místům, tak určitě bude ohraničen a určitě se nebude moc parkovat na náměstí už od pátka, už 5. od večera, takže opravdu prosíme lidi, aby to dodržovali a určitě nám tam neparkovali. Vína z Karlštejna budou moci ochutnat ti, kteří se v pátek 5. srpna od 18 hodin zúčastní degustace probíhající na nádvoří hradu Litoměřice. Seriál Povídání o víně totiž pokračuje prezentací produktů výzkumné stanice vinařské Karlštejn, která v rámci soutěže Litoměřický hrozen 2016 získala dvě prestižní ocenění, a to zlatou medaili pro rulandské bílé a stříbrnou medaili pro Cabernet Cortis. Výzkumná stanice vinařská Karlštejn dlouhodobě uchovává a využívá genofondové kolekce révy vinné a v roce 2014 oslavila stanice 95 let své existence. Milovníci vína se tedy mají rozhodně nač těšit. Kapacita degustace je ovšem omezená a je proto nutné se předem zarezervovat.
Vyhrajte vyhlídkový let letadlem. Až do 31. srpna se můžete zapojit do soutěže, kterou u příležitosti svého letošního 15. výročí vzniku vyhlásil Ústecký kraj. Stačí fotoaparátem zachytit to, co máte v regionu rádi. Soutěže se mohou zúčastnit profesionální i amatérští fotografové. Vyhlášené jsou kategorie příroda, architektura a život v kraji. Podmínkou účasti je registrace na webových stránkách Ústeckého kraje, kde také můžete vložit soutěžní fotografii, a to nejpozději do 15. srpna. Vítěze určí hlasováním odborná komise určená pořadatelem. Autor nejlepšího snímku obdrží dárkový poukaz pro odběr fotografického zboží v hodnotě 10 000 korun a vyhlídkový let nad regionem Ústeckého kraje malým letadlem z letiště v Roudnici nad Labem v délce 1 hodiny. Hlasovat mohou i návštěvníci soutěžního webu na stránkách kraje. První tři účastníci s nejvyšším počtem hlasů v každé kategorii získají rovněž vyhlídkový let. Dalších 13 účastníků s nejvyšším počtem hlasů v každé kategorii získá volné vstupenky na vybrané akce v regionu Ústeckého kraje. Vysílání můžete sledovat také díky firmě KIS Plus Litoměřice, prodej a servis zahradní techniky, motocyklů a skútrů. Máte výtvarný talent a nevíte kam na školu? Pak čekáme jenom na vás. Středoškolský studijní obor grafický design obalů právě teď na střední škole a mateřské škole Litoměřice. Více na ss.mslitm.cz. Halo, halo, stavaři, řemeslníci, zahradníci, kutilové. Že Tomas je tu pro vás. Potřebujete půjčit příkopový válec, pěch, topidlo, centrálu, kompresor, pilu, křoviňák či jiný stroj? Chcete si koupit stavební stroj, vapku, vrátek, frézu, sekačku, svářečku, vrták, diamant, pěnu či jiné nářadí? Zavezeme, opravíme. Že Tomas, tým Že Tomas je tu pro vás. Rádi vás uvidíme v Litoměřicích na Lodním náměstí 7. www.jetomas.cz. Vydání zpravodajského měsíčníku Litoměřicko 24 můžete číst také díky těmto sponzorům. Děkujeme, že podporujete regionální zpravodajství. Hrad Litoměřice je multifunkčním prostorem, ve kterém se historické potkává s moderním. V nejvyšším patře budovy se nachází expozice českého vinařství, kde lze vína také ochutnat. Hrad disponuje okouzlujícím moderně vybaveným konferenčním sálem, který pojme až 180 osob. Ve sklepních prostorách nechybí stylová degustační místnost, navazující na archiv vín. Hrad Litoměřice to je místo konání mnoha kulturních akcí a báječných setkání nejen při sklence výtečného regionálního vína. Památník Terezín, to je malá pevnost, muzeum Geta a Magdeburská kasárna, krematorium, kolumbárium, obřadní místnosti a ústřední márnice, modlitebna z doby terezínského geta a replika mansardy, které tvoří unikátní památku obětí rasové a politické perzekuce v letech nacistické okupace. Prohlídky, výstavy, dokumentární filmy, koncerty, semináře, výzkumná a vzdělávací činnost a mnoho dalšího. Památník Terezín, historie, která nesmí být zapomenuta. Optika Klingr, jediná optika v Litoměřicích s bezbariérovým přístupem. Dioptrické i nedioptrické a sluneční brýle, brýlové čočky, obroučky a příslušenství. Odborné poradenství, 23 let zkušeností, profesionální měření zraku při nákupu brýlí zdarma. www.optikaklingr.cz. LTNet.cz nabízí základní služby připojení k internetu, televizi a telefonování domácnostem a malým firmám. Zároveň profesionální služby v oblasti výstavby a propojování sítí určené náročnějším zákazníkům. LTNet.cz Internet Provider. Přes 20 příměstských táborů letos nabídl Ústecký dům dětí a mládeže. Vzhledem k jejich naplněnosti se tak mohou pracovníci domu pyšnit stovkami účastnících se dětí. Některé tábory mají svá specifika, například inline bruslení nebo horolezectví. Jiné tábory jsou všeobecnější. My teď se účastníme tábora, který má název Prázdniny v DDM 2. Byla jednička, bude ještě trojka a v průběhu tady toho tábora si pro děti
děti vybíráme sportovní i kulturní zážitky. Byli jsme už v Městském divadle na baletu Broučci, chodíme s velkou pravidelností na stadion mládeže, kde máme k dispozici pro děti koloběžky, plážový volejbal, atletiku, sport. Navštěvujeme tam místní jídelnu, což je pro děti taky zážitek. V rámci tábora prázdniny v DDM 2 se děti ocitly i ve velmi zajímavém požárnickém prostředí. Požární služby nám nabídl pan ředitel. Strašně rádi jsme se toho chopili, protože je to zpestření pro děti. I když jsou prázdniny, odpočíváme, tak není vůbec na škodu se něco i navíc dozvědět. Dneska jsme si pro děti připravili program, při kterém je seznamujeme s požární ochranou a bezpečností práce. Děláme to takovou zábavnou formou, všechno si můžou vyzkoušet, ke všemu je pustíme, myslím si, že je to pro ně zábavný a že je to tady u nás baví a že si nějaké ty poznatky odsaď odnesou. Máte-li chuť přihlásit své dítě na některý z táborů, sledujte pečlivě webové stránky Domu dětí a mládeže. I přesto, že jsou tábory zcela naplněné, je běžné, že se v průběhu léta jedno až dvě místa na každý tábor uvolní. Že jsou tábory úspěšné, dosvědčuje nejen naplnění kapacit, ale také reakce dětí i jejich rodičů. Rodiče se ozývají a z toho máme nesmírnou radost, píšou e-maily přímo na adresu ředitele domu dětí, ale my máme úplně ty přímé reakce při vyzvedávání dětí. A jsou tady děti, které máme opakovaně třetím i čtvrtým rokem a největší chvála je, když nám rodič řekne, že je to rok od roku lepší. V Domu dětí a mládeže jsou různé soutěže, za které dostáváme body a potom medaile na konci. Minulý týden jsem byla na druhém místě. Je to zatím nejlepší tábor, jaký jsem kdy měla. Výstava umění australských domorodců s podtitulem Za posledními lidmi doby kamenné je sice v muzeu města Ústí nad Labem k vidění teprve měsíc, ale všem svým příznivcům už nabídla doprovodný program. Pracovníci muzea totiž pro širokou veřejnost připravili australské odpoledne. Australské odpoledne započalo ve 14 hodin, bude trvat do 17 hodin. V tuto chvíli probíhá komentovaná prohlídka, kterou vede Ondřej Smejkal. Je to český profesionální didžerista, který byl mnohokrát v Austrálii a dobře zná vlastně kulturu a tradice australských aboriginců. Pak bude následovat koncert minimálně půlhodinový, kde bude hrát na své eukalyptové nástroje na didžeridu. A kolegyně z pedagogiky si připravili takový hravý program pro děti, kde si můžou zkoušet malovat v australském domorodém stylu rentgenovou metodou, tečkováním a další aktivity, třeba ozdobit bumerang. Výstava umění australských domorodců bude v Ústeckém muzeu ke zhlédnutí až do 31. října. Do čarokrásné krajiny lesů, kopců, říček a skal. Na hranici tří chráněných krajinných oblastí, Labské pískovce, České středohoří a Lužické hory, zve milovníky přírody i památek turistická linka T1. Muzejní železnice mezi Českou Kamenicí a Kamenickým Šenovem s délkou 4,5 kilometru je nejkratší nostalgickou linkou dopravy Ústeckého kraje. Kamenický motoráček se ale bohatstvím zážitků odmění vrchovatě. Památkou je už samotný motorový vůz Tatra řady 801, zvaný Hurvínek. Provoz na trati, takzvané Šenovky, byl zahájen už v roce 1886, co by přepravní kapacita pro první sklářskou huť v Kamenickém Šenově. Se sklem je historicky spjatý celý zdejší region, jak bude k poznání i ve zdejším sklářském muzeu. Kdo by neznal z filmu Pyšná princezna kamenné varhany? Národní přírodní památka Panská skála je asi nejslavnějším zdejším turistickým cílem. Ale kdo se nebojí chůze, o 3 kilometry dál v Novém Oldřichově za návštěvu stojí i muzeum hasičského sboru. A
a protože podél celé trati se klikatí značená turistická cesta, dá se snadno navštívit i rozhledna a zříceně na hradu Kamenice na zámeckém vrchu. K dalším zajímavým místům patří i vyhlídka Jehla a řada památek přímo v České Kamenici. Nostalgická sezónní linka T1 Česká Kamenice Kamenický Šenov jezdí pravidelně o víkendech a svátcích od jara do podzimu. Město Litoměřice bude mít unikátní vědecko-výzkumné pracoviště pro geotermální energii. Vznikne v areálu kasáren bývalých dukelských hrdinů. Darování haly Univerzitě Karlově, která je nositelem projektu, schválilo zastupitelstvo města na svém mimořádném zasedání. Město Litoměřice tak bude mít jako jediné v republice vědecké centrum hlubinné geotermální energie, která představuje nevyčerpatelný zdroj obnovitelné energie. Ta hala byla darována Univerzitě Karlově, která je nositelem výzkumné infrastruktury Ringen, a pokud získáme dotaci, kterou můžeme očekávat někdy v březnu příštího roku, tak by už v příštím roce byla zahájena rekonstrukce vlastně této haly a její přestavba na toto centrum v celkové hodnotě zhruba 45 milionů korun. Unikátní vědecko-výzkumné centrum městu Litoměřice přinese mnoho příležitostí. Do rekonstrukce by se totiž mohly zapojit místní firmy. Existenci centra pocítí poskytovatelé služeb, ale i město jako takové. Přínos pro město to má samozřejmě nejenom prestiž a image z hlediska tedy toho, že ta je vlastně jediná výzkumná infrastruktura tohoto druhu v České republice a má i velký význam pro evropský výzkumný prostor, ale máme dohodu s Univerzitou Karlovou o spolupráci a ta říká mimo jiné, že pokud vlastně z tohoto výzkumu budou nějaké výsledky, budou nějaký benefit, tak budeme se společně dělit o tyto výsledky a samozřejmě je to důležitý krok pro ten hlavní projekt hlubokých geotermálních vrtů, pro které jsme podali zhruba před 3 týdny žádost o dotaci, takže je to jeden z dalších důležitých kroků. V hradu Litoměřice je nově možné prohlédnout si výstavu fotografií s názvem Lidé z Filipín. Na svědomí ji má pražský fotograf, publicista a cestovatel Zdeněk Toma. Prezentované snímky pořídil už v roce 1977. V Litoměřicích jsou ale k vidění vůbec poprvé. Výstava je rozdělena do 3 tematických celků a tak si každý přijde na své. Ta jedna část se týká města, především velkoměsta Manily, jak žijí lidé v Manile. Ta druhá část se týká lidí z hor, což je oblast Cordillery v severním Luzonu, takové křížové terasy, bizarní až, a tam žije národ Ifugaů, kteří byli bývalí lovci lebek, tak tam jsem strávil taky nějaký ten týden. A taková ta nejucelenější část je z jedné rybářské vesnice, do které jsem se nastěhoval. Posléze jsem se seznámil s lidmi a pak jsem začal fotografovat. Tahle výstava vlastně má premiéru až po 35 letech. Předtím jsem ji dost často publikoval nebo ukazoval v galeriích po Československé republice. A teď jsem to znova to téma vyhrabal, protože Litoměřice mají vztah k Filipínám, že jo? Ten národní hrdina José Rizal tady navštívil profesora Blumentrita. A je zajímavé, že třeba když cestujete po Filipínách, tak každé jako velké náměstí nebo hlavní třída se jmenuje po Ferdinandovi Blumentritovi, když ne zrovna po José Rizalovi. Filipíny a Litoměřice k sobě mají blízko dodnes. Královské město si totiž Filipínci často vybírají jako prázdninovou destinaci. Filipínská Kalamba a Dapitan jsou navíc spřátelenými městy Litoměřic. Není proto náhodou, že výstavu v hradu 30. srpna v 17 hodin zakončí přednáška cestovatelky Jany Štefánikové. Lovosické hravé úterky jsou v plném proudu. Série Odpolední pro děti v lesoparku Osmička pokračovala 26. července Dnem zvířat. Jak už název napovídá, dětem udělala radost improvizovaná malá farma s kozičkami, králíky a dalšími zvířátky. V rámci akce bylo též možné svést se na koni či na poníkovi a nechyběl ani skákací hrad a celá řada kvízů a soutěží.
Akce se uskutečnila ve spolupráci s projektem Zvířátka lidem a přestože sotva skončila, organizátoři už připravují další hravé úterý, které na osmičce proběhne 9. srpna. Příště vlastně přesně za 14 dní, to znamená 9. srpna, se děti mohou těšit na Den zdraví a bezpečnosti. Přijedou všechny složky záchranného systému, policie, záchranná služba, hasiči a připraví doprovodný program pro děti. Hravé úterky ovšem nejsou jedinou letní akcí na osmičce. Nedávno zde proběhl například multižánrový festival pro mladé. Přestože se konal vůbec poprvé, sklidil velký úspěch. Navštívilo ho více než 700 lidí. Festival osmička hodnotíme velice kladně, zejména díky vysoké návštěvnosti a také proto, že nedocházelo k žádným velkým problémům, výtržnostem a celý festival vlastně, i když byl pro tu mladší generaci, možná mu někdo může říct problémovou, tak proběhl naprosto v klidu a v pořádku.